Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozec s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Nemesis. Tak, další díl, po dalším streamu, ano, opakuji, po dalším streamu, mezi jednotlivými videi jsou streamy na Twitchi, že pro pomalejší diváky, kteří si myslí, že cheatuji, tak ne, streamujeme, vždycky tak 4 hodinky týdně, v úterý a v sobotu, můžete se přijít podívat. A my jsme na tomto streamu, který je mezi videí, dokončili válku, obsadili jsme mnohá území, mnohé soustavy, Sildusu a zabrali jsme pro sebe. Žádný vazaly jsem nedělal, on se mi jeden udělal sám od sebe. Respektive ona na té planetě byla, na té planetě byl event, byla tam událost. A to jsem ještě neměl, myslím, že něco takového, nějaký jako filozofický povstání, jako v uvozovkách, jakože, nebo osvícení, nebo něco tam bylo, že ta společnost na té planetě se jako, asi si tak nějak pacifisticky vydobila svoji autonomii, řekněme, no, takže to tady vzniklo a válku jsme dokončili úspěšně. Porazili jsme, co se porazit dalo, dobili jsme, co se dobít dalo, planety jsme dobili, habitaty jsme dobili, všechno jsme zabrali. Dokonce máme tady nějaká nová územíčka, která můžeme kolonizovat. Tady je habitat, tady je habitat, tady je planeta, super. Máme ještě tady černou díru, takže tam můžeme taky něco postavit. Ale nemáme kapacity na stanice, to je škoda. Flotila je taky asi naplno, já jsem to ještě nepustil, takže nevím, jak to teďka se srovná na nový měsíc. Jak bude? Já jsem projel planety, trošku jsem tam upravil věci, nebo upravil, postavil věci, jo, všude tak nějak víceméně stavíme. Já to zatím budu stavět ručně, když už toho máme docela dost, já nevím, kolik celkem už toho máme. Tady se to ne... Tyhle to mě naštvali zase, do prkík. Tady se vždycky psalo o vás, jo, jakože jste, kolik máte planet, populace, takyhle nesmysly. Vidíte to tady, tady je to... Demografik. Tady. 153 populací a 32 světech. No ale proč to do prkínka nenechali tady jako? Tak, oni to tady protože my už nevidíme jako ani u ostatních, že jo, tu populaci a ty planety, nebo Sprawl dokonce. Počkej, byl tam vždycky Sprawl? Nebyly tam planety? Oni teďka ukazují Sprawl? Zajímavé. No, takže tohle no. Takže to jsme dobili. Čiže jsem se na něco chtěl podívat. Jo, na tu politiku. Kooperativní diplomatický postoj. Operation cost, operation upkeep. Co jsou operation? Operation. Co operation? Jako ta hra operace? S tím bzučákem, jak budu vydávat kosti a orgány z toho těla? Okay. Belligerent... No my možná dáme belligerent potom. Jako tohle to je dobrý na zlepšování vztahů. No jenže ty vztahy se nám zasekly a už se dál nezlepšují, takže to je škoda. No uvidíme potom. Teď je ale ovšem důležitější věc, tady se děje, a to, že tyhle typy flotily snad já budu muset poslat dál, no uvidíme. To, že jsme ve válce další, počkejte, ještě tradice. Výborně, dáme tohle a yes, a dáme nový perk. A teď já nevím co. My jdeme docela v té evoluci, co? Tyhle, že bychom měli další. To bude masakr, jako evoluce nám bude masakrozně prznit populace a ta hra bude ještě víc zasekaná. Master Builders. To nám přidá kapacitu, no. A jenom stavění, kapacitu. Krizí se pravděpodobně tuhle se hry nestaneme, bohužel se to tak vyvinulo, že to... Jako ono by to šlo, abych mohl zase posunout ten etik, v podstatě bychom se mohli změnit třeba z xenofilu na xenofoby a celý to překopat, ale je to přijde, že to je taky jako moc práce. Moc práce. Galaktické divy, tohle by bylo dobrý mít. A to nemůžeme, protože nemáme
Eyes of Anger, Peter, fully upgraded. Jo, potřebujeme megastrukturu. No my máme jednu, počkej, já jsem ji nedostavil. Já ji musím upgradeovat ještě, já na to mám prachy, ale fuck. Sakra. OK, takže my tady máme co dál. One Vision. Není tady takový to spirituální něco, si? Tam se mohli spirituálně po Arcology Project, to je Ecumenopolis, to jsem nikdy nedělal. Já vlastně jo, jednou jsem to dělal. Ono to docela změní kompletně tu planetu, ne? Nebo planety, to může změnit, myslím, že... Jednou jsme to měli. Můžeme... Jako Mind Over Matter, nebo něco takového. Galactic Contender, to by bylo potřeba. Hele, damage... OK, to si dáme. Jo. To musíme teďka. Jako ono by bylo dobrý dát spoustu jiných věcí i. Shite. Problém je, že jsme ve válce. A hned vám řeknu, s kým jsme ve válce a ono vám to dá smysl. Poškození proti Fallen Empire plus 33%. Yep. Hantak Vestiš. Vyhlásili válku. Xildar, Star Collective. A vzhledem k tomu, že máme defenzivní pak s nima, tak jsme šli taky do války. Automaticky. Hantak Vestiš je Fallen Empire. Takže... Paráda. Hantak Vestiš v podstatě zabralo teďka celý glirantský území. A... Tohle to mimochodem je Farin Empire, ale Farin Empire nemá fialový soustavy. Farin Empire má modrý soustavy, tyhle. Štělý zabraný. To je prostě masakr, co ten počítač tady dělá. Belmakosa tady to zabralo. No a Xildar tady taky bojuje, tady jsou Hantak, tady je Hantak. A tady mi pluje jeho flotila. O síle 37 tisíc, 38 tisíc skoro. Tady je Elbrána, to je problém, protože skrz Elbránu oni se dostanou sem. Sem. A jsou u mě, jo? Takže to jsme pěkně v loji. Kde jsou ještě Elbrány? Já vůbec nemám ponětí, kde jsou Elbrány všude. Počkej, nemají oni Elbránu, to by bylo docela hnus. Myslím, že se ani nemůžou mít, ne? Na svém jako území od začátku. Kurňa, škoda, že nejde nějak jako zvýraznit Elbrány. Kolik jich bývá? Oni jsou tak 4, myslím, že ne? Nebo bývalo jich víc, ale oni to pak změnili. Nebo možná je to náhodný. Taky možný, nevím. Já jsem si toho nikdy pořádně nevšiml, ale pamatuju, že v jedné sérii jsme jich měli asi 6 nebo 7 jich bylo různě všude postavených a postavený, prostě bylo, se objevilo. A minulou zase sérii tady. Minulou sérii byly 4 jenom. Takže to je jedna. U nás je druhá. Tady je třetí. Už kde je třetí. Tady je třetí. Tak budeme si myslet, že jsou tak nějak jako inteligentně rozesety po celé galaxii. Já jsem pravděpodobně velmi slepej, takže... Takže to neuvidím. Tady je čtvrtá, okay. Takže je těsně u Hantaku. Wow. Ale to je Belmakosa území. Já nevím, jestli tam oni můžou, nebo nemůžou, nebo jak to je. To je pešek, no. Takže já potřebuji teďka vytvořit tady nějakou obranou pozici. Tebe stáhnu. Počkej, ty můžeš zkoumat tohle. Ježišmarja, teď já jsem tohle úplně zapomněl tady. Ty asi jsteš výzkum, to je v pohodě. Třeba vědce nějakýho. Já bych mohl někoho jenom přesunout, ale se mi nechce teďka hledat, kdo co je co. No, Gliraně tady ustupujou. Ježišmarja, oni můžou vlastně zautočit i přes tuhle stanici. No do prkínka, jsem na to úplně zapomněl. Tady 17,5 tisíc síla, tady 30 tisíc síla. Já tady stavím flotilu další teda. Má 20 tisíc sílů. Zkusíme dorazit teda sem, to bude trvat hodně dlouho.
tady budeme další flotily, ale já mám strašně málo... Já musím tady jednu flotilu rozhodně odeslat odsaď. A pravděpodobně Kristiánovu, tu titánskou flotilu. Když Apophis je silnější, ale Kristián má titána. Do prčic, se na to blbě, tak blbě klikám. Jo, ale my to jumpneme, protože ten cooldown tam vznikne po tom skoku. To ještě bude, ještě vlastně docestujeme dál, ještě budeme cestovat dál, takže construction no, complete. Nebude hrát víceméně roli. No, my bychom teoreticky jako mohli z té války můžeme odejít pak někdy, nebo jako asi ne, co? Myslím, že ne, protože vyjednávat mír může jenom ten hlavní parchant. No jasně, že jde na mě, ty vole, okej, okay, teď jsem si toho všiml na poslední chvíli. No, ryb stanice. Okej, okay, ryb stanice a problém bude, že ryb tahle flotila, pač ta nemá šanci proti ním. Takže pojďte se možná sem, co já vím. Station reports enemy contact. No, jenže my nemáme žádný info o tom, co oni mají za zbraně, nebo oni mají. Samozřejmě mega zbraně, že jo. Super duper zbraně, my jim to moc nezničíme. Pár věcí bychom mohli zničit, stanice. Za prvý to nestihneme tam dojet. A za druhý oni mají 24 000 a my máme Space Storm Quet Rise. Jo, to je zase ta bouřka. Ježíš, to nebudou štíty nikde. Ou. Počkej, on se možná stáhne. Co je tohle z toho? Hostile Intel? Jo, jakože tam někdo byl. Tady je bouřka. Oh, wow. A já tam hnedka nevidím. Fleet action underway. Já tam nemám senzory. Počkej, jak fleet action underway? Oni zautočili tady. Ty vole, oni na mě útočí na všech do prkínka. Oni zautočili tady a tady je taky bouřka. A oni... Oh, jsme porazili. Nice. Nice. Jedu bitevní loď. Ordel zvítězil. Ale oni nic nepřišli. Jaks. Škoda. Ježišmarja, mám spotřebního zboží mrtě. Někdo by... Ježiš, kde jste to... Já jsem zahlídl... Jak teďka na streamu bylo trochu víc lidí. Já úplně nestíhám všechny zprávy, co píšete v chatu, ale nějak jsem zahlídl potom po streamu. Se někdo psal, že mám zrušit obchod, aby mi to nežralo tolik minerálů. No ten obchod je dělaný za... Já kupuju a ten obchod vlastně je za energy kredity. Vždycky co kupujete je za energy kredity, nebo co prodáváte je za energy kredity. Tady není směnný obchod jakože... třeba si řeknu, chci alois za minerály, nebo jídlo za spotřební zboží. Ne, vždycky je to, prodám alois, získám energy kredity, chci koupit jídlo, zaplatím energy kredity. Takže tady není takový ten klasický obchod ve stylu třeba, já nevím, Heroes of Might and Magic, kdy si vyberete jako, já nevím, chci síru a zaplatím, já nevím, kameny. Takže tak, no já můžu možná prodávat ještě víc spotřebního zboží, ale já mám energy kreditů spoustu, tohle spoustu. Mimochodem, když se mi vytvoří další armáda, to je dlouho, ještě to je hodně dlouho, okej. Okay. Mám tu nějakou vědeckou loď mimochodem. Tady je nějaká vědecká loď, ovšem bez vědce. Já potřebuji vyzkoumat ten bordel, co tam zanechali ty parchanti. Vědecká loď další někde až tady, že jo, s vědcem, jo, okej, okay, dobrá. Bum. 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 OK. Vy okamžitě to. Tady teďka aktuálně úplně nic moc nehrozí. Vypadá, že ne. Já mám docela dost alojze, ale já zaplatím 3 bitevní lodě a je v čoudu, že jo, takže... To je taky potřeba brát v potaz. Tady máme
Tady toho moc nemáme. To je ta bouřka? Ne, to není bouřka, to je normální mlhovina tady. Tady... Jo, tady se mi staví spousta věcí, ok, dobrý, tady to musím nechat chvilku běžet. Dobrá, máme někde ještě nějaký jako lodě nebo něco? Já jsem přes limit, ty bláho, jednu loď přes limit. Ok, a to je dobrý, jako to jednu loď vydržíme, to není problém. Tady mám 3 nový bitevní lodě totiž. Můžu zvednout naval capacity nějak? Oh, zvedla se, ok. Můžu teoreticky, víte jak? No, to bude chvilku trvat, ale. Pevnosti postavíme na planetách a na stanicích. Všude, kde už není volný pracovní místo, tak postavíme pevnosti. Tady, já nevím, co tady chci stavět ještě. Tady to zatím prdím, tady nevím, jestli chci postavit pevnost, to bych si tím relativně zazdil. Chci stavět tady pevnost? Asi jo, proč ne? Paliria, tady už je... Tady budu potřebovat víc věcí. Ale to je jedno. Takhle, takhle. Takhle. To nám přidá nějakou naval capacity do budoucna. To je v pohodě. Trh. Nakoupíme minerály za 10 000 nebo za 12 000 energy kreditů. To nám nějakou dobu vystačí. Můžeme prodat jídlo, ale je dobrý prodávat jakoby postupně, nečekat, až když mám plno, musím rychle všechno prodat, protože ta cena postupně se snižuje, že já teďka prodám, já nevím, třeba prodáme 5000 jídla, tak mi to dá 3168, prodám, boom, pak dalších 5000 už mi dá jenom 2768. Takže lepší třeba teďka prodat 5000 a za rok dalších 5000, tak dále, nebo za rok, no, možná ani nevydrží rok, uvidíme. Co zmůžeme proti Fallen Empire, jako úplně moc toho nezmůžeme, co? Máme nějaký edikt, něco, co můžeme dát? Já mám Farming Subsidies, to můžu zrušit, protože máme farmaření, máme toho tolik. Fleet Supremacy můžu dát. Ship Build Speed, nemůžu dát, nemám něco na Naval Capacity, pro boha. Naval Capacity tady byl přece, ne, doprečíst něco, Forceps, ne, Research, Industrial, Subsidy, Subsidy, Diplomatický granty, Fleet Supremacy by měl. Ambition je pak na, Ambition pak přidává Naval Capacity, ale, OK. Asi si aktivujeme nějaký tyhle věci. Docela by bylo dobrý, kdyby i tady někde se ukazovaly ty suroviny, abyste věděli, kolik jich máte. Jo, jakože já teďka musím tady najít myší na tohle a nech si zkontrolovat. Mám 3,3, 3,7, 2,9, takže si můžu dovolit všechno víceméně. Fortify border, to mi je předplatný. Tak dáme jiný edict stejně, pač máme influence úplně na max. Dáme to ship build speed pač a experience, protože budeme stavět lodě, určitě doplňovat flotily. Takže to dáme takhle a dáme si, prosím pěkně, exotický plyn jako palivo, sublight speed, proč ne, máme pomalý flotily, shield boost, jasně, ammunition, jasně, explosive, jasně, a focus crystal, to je energy weapon damage, jasně, těch moutů máme kolik, 2400, těch máme nejméně. Bych potřeboval dát ještě armor, proč ne, plásnem se přes kapsu, protože přes, a senzory dáme, i senzory, krystaly dáme, senzory, land clearance nechci, zbytečný. Education kampaň, máme pár nových, myslím, že v těch velitelů, tak to dáme a to je všechno, ok, cool.
Tím si trošku posílíme flotilu. Tady rozhodně potřebuju teda dopomoc nějakou lodí bitevní. Já jsem se chtěl podívat ještě na to. Já to nemám moc puštěný dneska, no co se dá dělat jako. Občas to máte prostě zapauzovaný turu, že jo. Jako všechno by to mělo být na max, no. Pač je to auto upgrade daný, ale pro jistotu... Já prostě nemám nějaký lepší zbraňový, no jako teoreticky, počkej, se můžeme vytvořit ještě za design, když si dáme battleship. Když si dáme sekce, máme x-kovou sekci, tak tady můžeme focus arc emitor, ten je jasnej, ty vole. Jo, tohle musím vytvořit do prčic, že jo. Já mám radši arc emitor, ten je možná lepší než taky on lens, ne? Jo, počkej, my dáme super penetration tu vlastně. Jo, potřebuji vytvořit penetration loď. 100% penetrace, jenže ty krám, já nemám to. Já nemám disruptory, si děláš srandu, mám medium. Počkej, proč to nemá? Tady máme, já mám scouty v obyčejní, to nevadí, dáme tam scouty, ale dáme disruptory, tak bum. Ono to bude asi jako šajze damage, což se nedá nic dělat. Shield kapacitátor, on ten dostřel tohodle je co 150, ale tohle má krátky, to má jenom 50, takže musíme na blízko stejně, takže budeme potřebovat asi shield kapacitátor, aby nám to zvedlo štíty. Teoreticky přemýšlím o auxiliary fire control, protože šance na zásah plus 5, vzhledem k tomu, že tohle z toho... u tohle je problém, že sice to jde rovnou na trup, takže to dělá slušnou paseku na trupu. Já vemte si, že já mám trup 3000 a tohle dělá až 1700, takže půlku trupu to může okamžitě zničit. A ignoruje to štíty armor. Ale vystřelí to jednou za 8 vteřin a může to taky udělat jedno poškození jenom. Takže je docela dobrý, abyste se jako trefili. Jo. Abyste aspoň měli větší jistotu, že se trefíte. To teoreticky máme chance to hit tady. A fire rate to zvyšuje. OK, dáme shield. Ne, do prčic. Debilní meny. A chytrej designer. On to tam zůstalo. Dobrá. Battleship Disruptor. Tak se odklikni, ne? Vole, co to je? Disruptor. Tak, ne, to ne. Save. Auto upgrade. Yes. Cool. Nice. A postavte mi další. Já jsem si to chtěl porovnat s tou další lodí, že jo? Bitevníma loděma. Battleship Basic, tak to je taková základní. 175 damage. Ono bude, ten disruptor bude mít menší damage. 257, to mají obrovskou damage. Dělají paseku ty launchery, že jo? To má jenom 165 oproti 175 oproti 257. Ovšem, všechny tyhle zbraně, co tady jsou, asi všechny, ignorují štíty, takže jestli má super duper štíty, tak mě to fuk, pač já jdu skrz. A všechny tyhle další zbraně, kromě těch stíhaček, ignorují i pancíř. Ať má jakýkoliv pancíř, mě to jedno, jdu skrz. A takže to je právě výhoda, že rovnou útočím na ten trup, že vlastně jako jo, máme 3000 trup a tady máme dohromady nějakých 5700 tohle, takže 5700 nehraje roli pro mě. Útočím, bojuji jenom proti trupu. Takže v tom je to dobrý a to je ta kompenzace tý trošku menší, toho menšího poškození, co to dělá ve výsledku. Si postavíme tak nějak všude asi. A víte, to tři bitevní lodě a to v čoudu. Wow, ty farming subsidies mi dělali plus 200 jídla, jo? To si děláš srandu. Holy shit. No nic, já postavím tady ještě tohle z toho. Tady postavíme, tady máme farmy, dobrý, tak tady postavíme, jak se to jmenuje. Já můžu stavět food processing facilities a hydroponics farm. Hydroponics farm jsou super, protože mi udělali dvě pracovní místa a dělají rovnou 25 jídla, to je paráda. Ovšem food processing facilities sice udělají jenom jedno místo, ale zase zvedají produkci těch farmářů, takže tady uděláme ještě nějaký farmářský ty a uděláme tady obě ty budovy, to je farmářská planeta. Proč ne, že? Problém je, že na mě můžou zautočit tady z té strany, no. To je taky docela nepříjemné. Já tohle potřebuji dobít zpátky. A jenže já tam nevidím ani prd normálně, jak to, že tam nevidím ani prd? Možná kvůli špionáži, já nemůžu špionovat Fallen Empire, co? Tyba, to je výborný. Hmm.
Tady potřebujeme stavět nějaký obrany, ale to je... Kde jsou? No jasně, že zautočili sem, to si děláš srandu, tyvo, to jsme v loji, ale... Počkej, dvě flotily, nebo co to je? Ne, Keška tam vyletěla. Kde je ta moje flotila? Tady. Jaj. Dělejte. Battle... Oh, advanced strike craft. Wow. Wow. Spaceport reports enemy contact. A jakou to bude mít výdrž vůči jejich flotile? Já myslím, že nula. Jako, ty stanice jsou relativně slabý, když to tak vezmeme. Science division reports a new breakthrough. Naval capacity. Potřebuju. Ale zvedlo se nám to. Nice. Ale jsem nikdy nevyužíval energy siphon. Nevím, jestli to je jako fakt dobrý, třeba do začátku nebo ne. Protože to získáte relativně brzo. Ale jestli se to vyplatí. Jako... damage to nemá špatnou. Si myslím, že asi zase tolik ne úplně. tak jo, tady pojďme budovat další ty. Další... bitevní lodě. Special project complete. Science division reports a new breakthrough. Nový štíty, super, gateway construction, to úplně nepotřebuju. U dark matter deflectors, výborně, to budeme mít super duper nový štíty, dej to sem. Počkej. Ono otázka, kam teď poletěj. Jestli poletěj sem nebo sem. Prčic. Já jako už tak nemám tolik flotil a teď tady musím ty bláho ty síly tak rozdělovat takovým způsobem. Ještě tady přes tohle na mě můžou zaútočit, nebo se tady někde pohybovali. A nemám takovou, nemám zase takový velký množství Aloyze. Je taky špatný. Market, můžeme prodat něco. Byla další flotila. Kde? Jo, oni se posunuli. Šmejdi, 28 tisíc. Mám 25 tisíc. Tyhle, tady to je špatný, ale... Já můžu vzít tuhle flotilu. Mám už disruptora? Basic. Disruptor class, výborně. Já ji můžu nechat skočit sem. To uděláme. A oni se spojí spolu. Inbound message traffic. Ambasáda? Otvarím. Pff, OK, vy ještě žijete. Oni se spojí. Chvilku bude trvat, než jakoby nějakým způsobem se to se zase srovnají, pač 200 dní, že jo? Ale jestli poletí sem ta nepřátelská flotila, tak za nima poletíme. Bychom mohli jet rovnou sem, abychom se pokusili vychytat co nejdřív. Tuhle flotilu musím nechat prostě tady, pač se nedá nic dělat, no. Když proletí, jestli by proletěl Elgateou, tak musím pak řešit vstupy. Jeden vstup, druhý vstup, třetí vstup, čtvrtý vstup, teoreticky pátý vstup. Na pěti frontách se bojovat nedá. Už na třech frontách je to těžký, tyjo. Tak, tady dojde k bitvě proti naší vlastní stanici do prchínka. Infer druhý má nový trade. Environmentální inženýrství. Výborně, gratuluji. Engaging enemy station. Já potřebuju nový ty disruptory. Vy se spojte už, sakra. Můžete se spojit? Děkuju. Kolik máte sílu ve výsledku? 35 tisíc. Ta by teoreticky mohla porazit tu nepřátelskou flotilu. Možná aktivně, proaktivně zaútočíme. Teďka nikdo nemá štíty, což je... možná dobře. Výborně, to bylo docela lehký dobití té planety, té stanice, velmi lehký. V podstatě se nám nic nestalo, wow. Nic není poškozený, to jak se toto? Nevím. Co se podařilo? Kolik dní? 45 dní.
ještě piráti do toho, si děláte srandu, ne? Ne, jděte do háje, fakt, že jako jo? Co tady je? 700, ok. Co to je za lodě? Bude stačit jedna bitevní loď, když vezmu, nebo dvě, já vezmu pro jistotu dvě bitevní lodě. Ať to je rychlejší a jistější. Reselect. Jump. A zautočit. Tak. S tebou, jakmile budeš mít hotovo, tak pojedeme na tu pobmu. Můžeme mimochodem... Wait, what? Jo, to je tady. Můžeme mimochodem... Zabereme nějaký území, pardon. Glyranění, ale to je příliš lákavá nabídka na to, abychom ji nevyužili. Zaberu si tohle, kámo. To je moje totiž. Jsi mi to vzal už dávno před mnohými lety. Staletími dokonce. Nezapomněli jsme. Neboj. Nezapomněli jsme. Tak, máme další dva dvě další disruptorové lodě. Tady už to bude v pohodě, to je za pár dnů, ne? 11 dnů, tak to tam akorát dorazíme. Tady jsem viděl, jsem byla nějaká flotila, tak to bude problém možná. Já bych tady potřeboval nejspíš udělat listening post, abychom slyšeli, viděli, co a jak. Já mám sentry array, myslím, že ne, co mám, sentry array. Jenže to není upgradeovaný. A to potřebuji 10 000. 10 000 sexy nemám. Alois. Tak, tohle byl zničený, výborně. Stanici tu ani neudělali, piráti, tak to je taky fajn. Počkáme, až se za 150 dní budou moct zase přesunout zpátky a spojit se s hlavní flotilou, to jsme dobili. No a zautočíme tady a dobijeme to zpátky, tohle z toho. Jak probíhá ta válka teda? Technicky za to vedeme? Hele, flotila nepřátelská. A stanice nepřátelská. A sakra. Počkáme, až zdrhnou, zdobím 100 a easy peasy, ne? Ty neutronový launchery jsou naprosto dokonalý v tom, že vy střílíte ještě dřív vůbec, než třeba ta stanice může na vás nějakým způsobem reagovat. Že Arbor byl v háji ještě dřív, než jsme se tak nějak jako dostali na nějaký efektivní dostřel toho, jo. To bylo rozhodně fajn. Kde jsou? Hej, kde to je? Je to tady. OK, to si tam nechte. To mě nezajímá asi. Co to je za flotilu tady, naše spojenecká? Xildar, 44 tisíc, to je krásný, co to je? Xildar, 23 tisíc, tyhle ty jim dávají docela na... Ty vole, 60 tisíc. Wait, what? Co to je? To je taky Xildar? Tyhle ty mají flotily. Holy shit. Xildar, 37 tisíc. 14 tisíc. 23 tisíc. 40... What? 45 tisíc. Kde to vzali? Jako potom chápu to overwhelming. Jako jo, to je overwhelming, to teda. Ještě, že jsou naši kámoši. Jste do federace, hoši? Komerční pak by dali, ale proč to nechtějí? They are gestalt consciousness. Nemůžu se integrovat. A federaci myslím, že nechtějí, že jo? Federaci nechtějí, jako nechtějí, a nemůžeme, protože jsme ve válce. Jako nechcete náhodou takhle ty, jak se to nadává, Xildařani přesunout své síly taky sem? I když asi je dobrý udeřit na území nepřítele. Oni se vrátili, to jsem čekal, ale naštěstí jsme měli šanci bojovat prvé s tou stanicí, aniž bychom museli bojovat s nima. Hej, OK, tak ty jsme deletnuli. Jako dobrý, máme těžce poškozenou flotilu, ale v podstatě jsme přišli, OK, o dvě bitevní lodi a o ten jeden escort jsme přišli, yikes. OK, ten escort, to je ta Fallen Empire loď, ale zničili jsme celou jeho flotilu mimochodem.
Ne. Takže to je paráda, což mi připomíná, kde máme vědce, sem. Ty nemůžeš skočit? Proč? All ships in the fleet must be equipped. Ježíš Maria, nemám ty? To si děláš srandu, ship designer. Wait, já nemůžu. Počkej. Jak se upgradujou? What? Počkej, jak to je, možná to je stará loď. Stará výzkumná loď, která nemá, která ještě nemá to, ten pohon. Je to možný, hele. Je to možný. Mám tady dvě ty loděnice, ale nemám. Okay. Science division reports a new breakthrough. New breakthrough. Oh, hull point pro Titány 2000, super. A další můžu? Si až srandu, ne? Oh, lepší pohon, holy shit, mega kanon. Okay, to může vyzkoumat kdykoliv, ale tohle to je v pohodě. To je ten nový kanon. Stormfire cannons. Jo, to je upgrade za ty... to je brrrr, tak mám. Jak má minigun, jak má, jak se to jmenuje, A10. Mining station output potřebuju. Minus 133 minerálů je opravdu hnus. Dobrá, to by bylo, hele, to by stačilo 36 minut. Až. Jsme ve válce. Proti Fallen Empire úspěšně se bráníme. Úspěšně. Zatím. A... tady mám potřebu konstrukční loď. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Na streamu uvidíme. V úterý o 19 hodin. Přijďte se podívat, budeme bojovat proti Fallen Empire a možná zabereme nějaký území tady Gliranianů. Kdo ví. Víte, co bych mohl zabrat? Ale ještě je tohle sto. Claim tohle. Bum. A bum. Sorry, hoši, ale máte moc tady lákavý územíčka. Třeba takhle aspoň. A jo, to je fajn, to se mi líbí. Dobrá. Jak jsme na tom, co se týče nějaký síly, kde to je galaktický, tady tenhle parchant, co se týče tíhy diplomatický, tak jsme třetí, jsme přeskočili Sildus. Máme 14 200, takže bychom teoreticky příští hlasování, koncil zavrhne Hiranskou republiku, OK. Změna koncilu na dvě, tak to na to zapomeň, ty šmejde, pouze. A no, dále by to asi víceméně jedno, odpočkej, tohle je nějaký šílený, tady dělá nějaký šílený čachry s číslama, ale na to se musíme podívat na streamu, to už nejde. Jo, dobrý, tak jo, hlasuje se o ničem, nehlasuje. Okay. Dobrá, špionáše k ničemu tady, fakt že jo. Už tak dobrých 60 let to nepoužíváme, nebo 70 možná, já nevím. Ještě na to mrkneme, ale přijde mi to, že to je zabitý ta mechanika. Že není co s tím dělat. Tak jo, hele, všechno pro dnešek, mějte se krásně. Děkuji vám za sledování tohle videa, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.